Uneseš tu obrovskou tašku plnou jídla na pizzu? Tyhle, ty to dal Herkules, ne? Buongiorno, dámy a pánové. Krásný dobrý den, je tady 1. května. První mají lásky čas. Ano, to znamená, že tady další cooking show. Dobrý den, jo, takhle ještě oficiálně. Jo, ještě jsme se dlouho takhle nelíbali, takhle při pozdravu. Tak to byl problémavý polibek. Jsem ti dostala do rozpaku, to snad ne. Bytku, když jsi začal takhle italsky, jako já mám chuť na špagety, ale co třeba si udělat? Velký kruhový plát chlebového těsta, který má nahoře jakoukoliv náplň či ingredienci, jakou člověk chce nebo na kterou má chuť. Já vím, co to je. To je pizza. Vítku, díky bohu, už dneska máme ty role zase zpátky. Ale díky i tak bohu, jsme zaplať pán Bůh, minule to má naprostá tragédie. To, co jsi předvedla tady s edukační vložkou. Já vím. I tak jsme se dneska podíleli společně na nákupu, protože jsme ho objednávali spolu. A představíš nám partnera dnešního videa, prosím ano, tě. Ano, přátelé, konečně máme partnera. Dočkali jsme se a je to Volt Market. Uneseš tu obrovskou tašku plnou jídla na pizzu? Tak, přátelé, Volt Market. Perfektní služba, která nám dneska zachránila život, protože nám za 20 minut přivezli veškeré ingredience, které jsme potřebovali. Dokonce Josefína si objednala něco navíc. Jedny solený, druhý solený. Ona teďka bude říkat, že to je pro tým, ale je to pro ní. No tak já jsem několikrát zmiňovala, že zajišťuju catering, protože máme tady i drinčíky. Koukej, hele, bacily limonádky, naše oblíbený. Zabrali velkou část našeho balíčku. Ty jsou fakt výborný. A co to tady máme, Josefínko? No tak no jo. Italský večer, tak já jsem ano, tady... Italský večírek, italský večer, ty večírek, jo, máme cooking show, ale prosecco, jasný. Tak já ho dám rovnou chladit, co ty na to. Ano. Dám ho do brazáku, ať ho máme ještě. Pak to ať je to rutušity. Výběr je úžasný, ale já musím říct na úvod jednu věc. Dobře. Budeme péct dvě pizzy, to je důležitý zmínit. Mhm. Jedna je pizza Fína. Fína pizza. A druhá pizza Vítek. Fíca se jmenuje. A druhá se jmenuje Vica. A jedna je, přátelé, s rukolou a s čím? Je tvoje? Rukola, feta, olívky a ani jedno ti nevoní, víš? Já vím, proto je to pizza. Jako promiň, ale mě ty tvoje salámy, co jsme tady vybrali, taky jako moc nevoní, jo? Protože máme tady nějakou alternativu nějakých klobásek a salámu jako. No protože moje pizza bude prostě pikantní salámová. Já jsem ji nazval pracovní název čertová pizza. Mám tady bezmasý salám, mám tady bezmasí klobásky, které mají extrémně pálit. Ty piktogramy jsou krásné. Salátek je teda tvůj. No to není salátek, to je rukola. Rukola, tak ale to je kategorie salátu, ne? Dobře, dobře. Pak jsou tady papriky, tak kategorie zelenina zase, kdyby někdo nevěděl. Dobře, sýry mají skvělý výběr, mají tuhle značku, tahle je výborná, Beda. Beda, fakt dobrý, jakože jedny z nejlepších sýrů. Super, to je na tvoji pizzu. Ne. Na moje klasik, jo, na moje klasik. Potom samozřejmě tady máme pixlu, tohle pizza výbor, sos. Tohle jsme skvěle vybrali. Di pomodoro con špieze, kdo by nevěděl, tak to znamená, že to je vlastně nejlepší kečup na trhu. No a každopádně tady je... Jako pálivý mám ráda, ale tyhle ty všechny tvoje papričky, tady de facto vidět, tak v těchto názorech na pizzu se extrémně rozcházíme. No, jsem zvědavá. Já to tvůj ochutnám rozhodně. Samozřejmě tady ta bába na té mouce, to už znáte z našeho videa. To je výborná. Babičina volba hladká. Kvůli tomu stojí o 10 korun víc, nechápu. Dobrý marketing. Potom rajčata. Černý rajčátka. V neposlední řadě, co je tohle? To jsou ty moje černý olivy, které ti tobě taky nechutnají. Černá, jo. No jestli. A potom tady nějaká specialita, co je tohle? Nějaký dáreček, ukaž. Nebo co jsme ještě objednávali? Droží! Jo, droží, nějaký dáreček. Tak. Droždí na tu pizzu, že jo? Kamarádi, a abyste nezáviděli, že máme takový úžasný nákup, tak jsme samozřejmě pro vás vybojovali naprosto neuvěřitelnou nabídku od Voltu. A ta zní, že pokud zadáte do aplikace kód COOKINGSHOW200, tak máte dvakrát 100 korun dohromady COOKINGSHOW200. Píše se to COOKINGSHOW200 a 200. Tak přátelé, máte dvakrát 100 korun kredit právě na objednání z Volt Marketu, což jsou nákupy potravin. Ať už velký nákup na týden dopředu klidně, nebo na měsíc, ať nežeru, anebo malej, když vám chybí třeba droždíčko a k tomu nějaká babičina mouka. A to byl Volt Market. Všim si, že jak když jsme projížděli ten Volt Market, že jako tam nebyly žádný úplně extra komerční značky, třeba že by tam jako bylo Lace a takhle, víš, že podporují lokální značky, třeba prostě hned tam byly bacily, vlastně všechny limonády. Že nepodporují komerční značky, to je sympatický, a hlavně sympatický, že tam nemusí člověk nějak jako náročně hledat, protože tam je nádherná vegan sekce, přehledná. Ty jsi tam orientovala člověče, kdyby jsi tam ležela prostě celou noc. Jako tak na poslední jsem tě prostě viděl slidovat jenom na tundru. Ale to je jedno. Chci říct to, že můžeme se do toho pomaličku pustit. A s tím taky samozřejmě souvisí nějaká edukační vložka. Tak první informace je taková, že pizza není z Itálie.
Je z Egypta úplně původně. Cože? No, ze starověkého Egypta, kdy dělali takový... Já začnu dělat teda tu pizzu, co ty na to? Výborný nápad, jsem rádi ti to došlo. Dívejte, nejznámější pizza, my teda děláme dvě pizzy, jedna na smetanovém základu, druhá na rajčatovém základu, ale neděláme tu nejznámější pizzu, a to je která? Margarita. Ne, margarita, je to margarita. Je to margarita, prosím vás, a ta vznikla v 19. století já konkrétně. Havaj. Nesnášíš. Nemám ráda ananas na pizze. Úplně brutálně mi to přijde nechutný. Ještě jak je kompotovaný, to je hnus. První pizza na světě není první, ale je to nejznámější pizza, margarita. První zmínky kolem roku 1889, protože tehdy... Počkej, a co ten Egypt? Egypt už jsem dávno řekl. Egypt jsem řekl, pizza, která vypadala jako koláč. Ty jsme u margarity a margarita byla vymyšlená vlastně na uctění nově zvolený královny, která se jmenovala Margarita. Ty ingredience se jsou zvolený podle toho, jak vypadá trikolora na italský vlajce. To znamená, že zelená bazalka, bílej sýr a červený rajčatový základ. Takže úplně easy pizza a vznikla takhle zajímavě. Hele, už jsem si tady teda připravila veškeré ingredience. Budeme potřebovat 300 gramů hladké mouky, potom 21 gramů droždí, 200 ml vlažné vody, 3 lžíce olivového oleje a špetku soli. Já jsem to odhadla. Ty, tak já jsem lepší než odměrka. Já jsem normálně, jsem si říkala, že je to trošku míň a ono je to... Gratulujeme, Josefína je lepší než odměrka. Tak pojď, chceš smrdit jako droždí? Můžu odmítnout, tady to. Zase jsem něco rozlila, tak pojď. Mhm. Ježiš, to je příjemný. Je to vlažná ta voda? No, je trošku studená. Je trošku studená? No, jde na mě malinko... No, rýma, no, nastydnul jsem z ní. Hele, ale ono se to drží jenom na prstech. Jo, ty jsi to takhle hodně rostl. A rovnou ale já to ještě nemám rostl. Tak to uděláš v tom, no. Ale proč mi do toho zasahuješ, ale tak to byla zatím moje jediná úloha. No, teď to budu vyškrabat, protože jsem to neměl rozmíchaný, kdybys nepospíchala. Promiň. A přišel od někoho objednávka, vezeme tu pizzu někam, nebo proč tak pospícháš? Ale dám ti tady 4 lžíce to oleje, můžu ti je tam hopnout do toho? No teď se ptej, už mi to úplně jedno, nemám rozmíchaný droždí. Jakože ty to dal Herkules, ne? Tyhle to neví, co v tom je. Ty krásno, tak ale zpracovat, jako to se prostě, to nejde, to se lepí. Chceš trošku mouky ještě k tomu? No asi jo, nebo jakoby reálně pomoct mi, jako co mám dělat? To se lepí, ale tyhle to je... Musíš to pořádně zpracovat, pak to vrátíme zpátky do té mísy a dáme to na 45 minut kynout. Hele, kam chodíš v Praze na dobrou pizzu? Pizza Bertolini? Bertoldi. Ty děláš salámový pizzy a to nechápeš, že to tam, fakt je veganský. Já jsem tam měla trošku, jsem si tam dávala i lanýžovej olej na to, to byla slas. Já ty lanýže nikdy nepochopil, co to je, to jsou nějaký kaštany, co hledají prasata, ne? To jsou houby. Jsou na to vycvičený, ne prasata, který prostě chodí jako... Chodí někam do lesa, ne? Píš mi řekni jenom, co dělám blbě, nebo ne, jako by to prostě... Ne, pořádně to, a pořádně takhle, teď jsem ti učila tímhle, ne prstama. Mhm, jo. Ale ne, že to chceš na to smaltovat s tím. Jako ne, matlat dohromady, jako takhle. Propracovává to spolu, ano. A odlepovat takhle. To od toho, jo, no vidíš, jo. Ručně vypracujte pružné těsto. Takže ono by mělo být prostě dohromady pak. Víš, jako bochánek, z kterého pak... Já vím, ale já ho budu muset pít i s rukama. Já to nedám s těch rukou. To je prostě kukej, jo. Ještě trošku. Ať je to úplně pružný. No, děláš to dobře, zkus si tady sebrat, nebo já ti to seberu, Kaš. Jakoby, a čím si to mám sebrat, jako nohama, nebo já už nemám čím si to sebrat? Počkej, já mám takovouhle tudlestu. Hele, koukej, takhle ti to dáme všechno. No a teď to zkus co nejvíce, jestli chceš, já ti to pomoučím, ať si ti to už nepřilepí. A zkus co nejvíc to prostě vytvarovat do toho bochánku. Ale nevím, jestli s tím podáváš ruku. No. Počkej, ukáž. Vidíš, to je toho lepek, ten se odlepí takhle, tak. Pojď to dát do toho. Tak dej to do toho, dobrý. Zkus to ještě z toho, nejde to, viď? Z čeho? Já nevím, dopovídej ty věty, já se pak se třeba dozvíme a budu ti moc odpovědět. Zkus to v tom ještě... Takže ji nevíme furt tu větu. Já jsem ji zapomněla u toho. Zkus to dvě. Tady tu bábu jde někam pryč. Podle mě to za to může ta bába, nebo něco tam musí být blbě. Vypadá, že máš blány takhle. To je fakt nechutný. Já jsem říkala, že to bude dneska zombie edition. A tak jako ty, jak kdybys opracovávala nerosty, já tam pojď mám ruku. A ne zas, ale to ucpeme ten, ne? Ten odpad, neucpeme ho. Já mám si tady čumy v záchodě. Hele, teďkon teda pod utěrku. To dáme na 45 minut kynout. Kamarádi, předpřipravené pizza těsto známe od roku teprve 1948. A od roku 1957, což není zase tak dávno, tak známe první mraženou pizzu. A představ si, že pro lidi, kteří prostě tu pizzu milovali a byli zvyklí na čerstvou, tak to prostě bylo hrozný barbarství, ta mražená. Můj spolubydlící Kuba podle mě naopak neví, jak chutná ta čerstvá, ten totiž se živí jenom tou mraženou. Nevím, Kubo, hodně zdraví do budoucna.
jenom ty jsou. Půjdeme si udělat tu kešu smetanu, protože omáčku už máme hotový. A připravíme si, nakrajíme si zeleninu, ty tvoje klobásy, šunky. Proč to říkáš takovou nechutí furt? Já prostě takovýhle polotovary nemám moc ráda. Nebo jako mě nechutnaly klobásy nikdy, takže to není jako jenom tím. Je to veganský, je. Tak ukaž, já jsem si chtěla ukrojit. Tu chutná nějaká čabajka? Cikánský klobásky. To je dobrý, ale... mě to přijde docela fajn. Mě to baví dost. Na co to chceš nakrájet? Takhle, takový podobný jako plátky. Takhle? Jo, krásný. To ty jsou úplně klepech dobrý. Jsem nějaká divná, no, v pohodě. Nejsi divná, jsi lepší než odměrka. Já si myslím, že moje pizza bude lepší. Tak já mám prostě rád ty pánský pizzy, tady ty rukoly, olivy, to je prostě hrozně dámská pizza. Tuhle vlastně mě to má jiný tvár a není to pálivý. Ale když se to tam speče, to bych nehodnotila, určitě to na tu pizzu dáš, ne? Hele, takže já si jdu udělat tu kešu smetanu, je to úplně jednoduchý, easy. Oříšky kešu namočený ve vodě se solí, přidám k tomu trošku citronový šťávy a ideálně lahůdkový droždí, který já jsem teďkon zapomněla. Domácí kešu smetana, no to je geniální, ne, Vítku? Já tam dám jen tak jako na, víš, ať tam je to něco čerstvýho. No a dáváš jí tam hrozně moc už. Ty jsi nikdy nedělal pizzu, viď? Dělal jsem si jednou tu restaurante. A, tak to je fajn, Vítku. A jako tohle ti stačí na celou tu pizzu, chápeš, jako... Ale dobrý, neplaš mě furt, tak si zbytek sníme prostě do pusy. No to jo. Zbytek bude k zobání, zdravé zobání. Tohle co s tím, nakrájíš si to taky? Oh, je má fakt takovou healthy, jako no. Ty, já se nedám dám celku, asi já se nebudu krájet. A pálí hodně? Pizza. Tak dáme si každý jednu. Já se bojím, že piri budou horší než chili. Celou, co, jo. Co když schoříme? Jdeme na to. Dobře. Nepálí to. Má trošku najet, ale je to kyselý hrozně. Moc to nepálí, ale je to hnusný. Teď si tam dám jenom pár. Ale ona si to speče, tak možná budou dobrý. Veda in Salt Lake. Jo, z nějakého jezera. Greek style. Já si tam dám takhle kostičky a ono se tam hezky roztopí. Je dobrá, viď? Ty krása, tak to je top. Vítku psali v receptu, že to máme ve válec, takže máme tady... Kecali. Taky doufám. Máme tady váleček, máme tady krásně nakynuté těsto. Já bych řekla, že tak skoro tak strojnásobilo svůj objem. Když ono to vypadá, že se to bude futlapit, ale hezky se to na to. No, když jsme u toho těsta, tak máme ještě poslední zajímavost dnešní cooking show. Přátelé, existuje taková známá soutěž a je to takzvaně freestyle pizza. Je to soutěž v házení těstem. Je to, když to těsto rozválí do takového malinkého kruhu a hází ho tak dlouho, že tou odstředivou silou to zvětšuje svůj vlastně poměr. No, ano, jistě. Takhle jakoby. Vidíš, jak se zvětšuje? Já to neumím, ale kouk, jak se zvětšilo krásně. Ale ona je fakt, musím říct, že se povedlo. Ona je, vidíš, tohle přesně by měla jako ta pizza dělat. Ona prostě jako... No, že, no přesně, že je pružná, že se ti to nepotrhá, že to těsto ještě kvalitní, tak oni úplně dotenka udělají tu velkou neapolskou pizzu. Ty ale krásně si to, ježiš, to ale krásnou konzistenci to má. Hele, takže já mám svoje těsto hotové a budeme to péct 10 minut. Já si teda ještě ukážu, co všechno si tam dám. Jako první si tam dám teda tu svoji kešu smetanu. No, já jsem si tě naučil házet. Já jsem teda trošku zvolila ne úplně kulatý tvar, takovou prostě domácí, aby to vypadalo dobře. Povězte těsto přes dlaň a před loktí. Čím větší část ruky použijete, tím méně hrozí, že tělo roztrháte. Přehoďte těsto do druhé ruky. Wow. A dám si tam ještě teda pár rajčátek. Já si myslím, že je to brilantní. Ještě tam dám olívky. To vypadá to skvěle. Nejzdravější domácí pizza. 10 minut. Ale Choze, poradíš mi prosím, já nevím, jak to udělat. Určitě, pomoučnit trošku. Takže pojď už teďkon si to takhle rosto a normálně si to pojď rozválet. Rozválím prostě. Si to. Nedělej si s tím starosti, takhle si to rosto, otoč si to klidně, ještě zkus z druhé strany. Kynutý těsto se vždycky vrací do tvaru, to není žádná novinka. Oni to dělají takhle a pak to jakoby... To jsem taky takhle dělala, jasně, hezky si to tam musíš prostřít. Dej si to, to se má dávat úplně co nejvíc všude, ono se to tam... No a co já tady s tím budu dělat, pici na 3 týdny a prej ty, když jsme je dávali, vem 2. No to jsi jak to řekla. Vypadá hodně italsky. Co to je, jako pizza, kulaty? No co jsi s tímhle, ty vole? Salamiko? Oh mamma mia, salamiko! Jenom abys to neměl jako moc. Pardon. Hoši, tohle je prostě top. Ten CD je lahodný, já ho mám hrozně ráda. Usmívej se. Yeah, Nebele. Buongiorno, tutti pizza, pepperoni. Je otočko, ještě vlasama. Tak no, tak to je krásné. A to vypadá v pohodě, je ta rukola. Je to... Takže kolik slavíme, 11. show? Víc, třeba 14 asi.
Ne, ten foťák, prosím tě. Ježiš, ano, samozřejmě to vím. Jednou rukou to drž a druhou to otvírej. Nejde to vůbec povolit. Jakoby takhle a takhle. Když jsem to takhle... říkal, to se dělá ta, přesně takhle ze spoda a takhle a doprava, doleva. A když říkáš, že to leze, tak to jenom vytvrhneš, jakoby. Okej, okay. Vůbec to neleze. Ukaž, tak můžu to zkusit. Ne, já to chci udělat, to je mužská záležitost. Do tamtoho, do toho obrazu, takhle víc. Tak zkusí Antonín prostě. Ale pozor, ti tam vystřelí do obliče. Já to odseknu. To se nedá. Tak mi to jenom načni. Půjde ti to? Ne, ty krásno, ty máš sílu, hezky. Vem si to, pojď, dodělej to takhle, jo. Ty vole, kam? Cooking show jede! Čupí! Věkla. Je pěkná, ne? Je ten papír jenom taky černý, ale to je jenom detail. A co s toho s tím splachem? To se srovná. Já se na toho ochutnávku trošku nasmrdám. Ty jsi vychytala, fakt máš nádherný tvar. Nevím, kdy já jsem udělal chybu. Chceš říct, kdy jsi udělal chybu? No, kde? Když jsi to chtěl tady se házet stokrát s tím. To si myslím, no, protože fakt musíš to podle mě hned dát do toho tvaru vždycky, no. Kdybys to měla trošičku víc do oranžová, ty okraje, tak máš fakt nádhernou pizzu. Ty já to mám vysoký. Tak já mám takový americký styl. Ty já to mám vysoký, hele. Ty máš Napol, já mám Chicago. Bon appetit. Tak to mám úplně syrový uprostřed. Úplně cítím ten smrad z toho těsta. No, ty jsi to hrozně založil těma věcma. Ten cíl je boží. Já mám hodně smustou a díky tomu se mi úplně nepropekla, že tam fakt to těsto chtělo ještě. Ale jinak těsto je super. Ještě víc síra jsem tam mohla dát, je to takový trošku chučí. Máš to tak dobrý? Mám to výborný. Teď jsem si kousnul do místa, kde jsem měl všechny ingredience, měl jsem tam hodně síra. On vypadá, že není rozpečený, ale dole, jak jsou ty větší kusy, tak si krásně měkoučkej, úplně se to táhle kusem. Pojď mi rád ochutnat. Vypadá to dobře, to není nepropečený, to je dobrý. Hned do prvního zahryznutí úplně ta česká pizza typická. A proč tomu vysmíváš takhle? Proč by to byla česká a typická to pizza? Je výborná. Hezky se to tam rozdělilo všechny ty chutě. A okraje máš znamenitý. Děkuju, díky. A od pohledu Albín. Uvidíme, co chuť. Rozpadá se, ajajaj. Jo. Není vůbec špatná, ale je tam strašně málo podle mě ty omáčky na spod. Mně spíš přijde, že je tam málo jiných ingrediencí. Ještě by to podle mě klidně jsem tam mohla dát jeden ten tvůj sýr, ten druh. A ještě bych dal koření. Fakt to oregano podle mě by to zvedlo trošku. Sušený oregano. A baví mě to. Připijem si na to. Vždycky říkáme body. Já bych chtěl říct, že mám super okraje. To těsto na to, jak bylo easy, tak je strašně dobrý. Tohle kdybych jedl a někdo by mi tvrdil, a říkám to skoro v každý cooking show, a někdo by mi tvrdil, že normálně salámová pizza, tak mě nenapadne, že to není nic jiného. Omlouvám se opět si musím omluvit. Ale vysmíval jsem se ti, že jsi říkal, že to speče a bude to chutnat jinak. A ten salám, jak se spekl a je takový fakt křupavoučky, tak fakt chutná výborně, jak nějaký prostě normální salám. A potom jsem si dal ty velký kusy toho síru, který je chuťově úplně fantastický, ještě když je horký. Je to skvělý a není to skoro vůbec pálivý, občas si člověk kousne do té papričky, jak se mu to rozehraje, hezky ty semínka, všechno funguje to skvěle. Chutná mi to, ještě jsem to trošku nastříkal tím olejem, takže je to takový pěkně jako mazlavý. A jediný co, tak uprostřed prostě mi připadá, že to je nedotažený, že to je trošku syrový. Já bych tam dala jenom víc toho síra, to je za mě asi všechno a já bych toho dotěla asi taky 8 z 10. Rozhodně vyzkoušíte těsto. Ingredience si nakupte na Volt Marketu, který vám to doveze za 20 minut a nezapomeňte na kód Cooking Show 200, což znamená 2x 100 korun v kreditech na útratu na Volt Marketu. Děkujeme Voltu, děkuju tobě, buongiorno. Gracias, nebo jak se řekne italsky a dejte follow. Follow na Instagramech, odběr tady, nezapomeňte. A budeme se těšit u další cooking show. A na, u den další... na den dětí. Na den dětí. Čau, Bella pizza. Čau, Bella. Čau, Bella, čau, Bella. Čau, when I know. Honey, I'll be you. Bella, čau, Bella, Bella, čau, Bella, čau, Bella, čau. A to je španělský, ne, podle mě? Není to španělský? Je. To je z toho, ne? Casa de Papel, to je španělský, ne? Tak felicita. To je nejlepší kára je Felicie. Tak konec?